her down to her place near the river. You can hear the boats go by, you can spend the night beside her, and you know that she's half crazy, but that's why you wanna be there. And she feeds you tea and oranges that come all the way from China. And just when you mean to tell her that you have no love to give her, then she gets you on her wavelength, and she lets the river answer that you've always been her lover. To travel with her, and you want to travel blind, and you know she will trust you, for you've touched her perfect body with your mind. And Jesus was a sailor when he walked upon the water. And he spent a long time watching from his lonely wooden tower. And when he knew for certain only drowning men could see him, he said, all men will be sailors then until the sea shall free them. But he himself was broken long before the sky would open, forsaken. Almost human, he sank beneath your wisdom like a stone. And you want to travel with him, and you want to travel blind, and you think maybe you'll trust him, for he's touched your perfect body with his mind. Suzanne takes your hand and she leads you to the river. She is wearing rags and feathers from Salvation Army counter, and the sun pours down like honey on Our Lady of the Harbor. And she shows you where to look among the garbage and the flowers. There are heroes in the sea, there are children in the morning, they are leaning for love, they will lean that way forever while Susan holds the mirror. You want to travel with her, and you want to travel blind, you can trust her. For she's touched your perfect body with her mind. Osobní vlak do Kútou mešká 15 minut. Osobní vlak do Kútou mešká 15 minut.
pozor. Osobný vlak do Kútov nepríde na druhé nástupiště, ale k tretiemu. Na piatú kolej. Pozor, pozor. Osobný vlak do Kútov vchádza na prvé nástupiště. Unáhlejte sa. Osobný vlak do Kútov vchádza na prvé nástupiště. Pozor, pozor. Osobný vlak do Kútov už nikdy nepríde. Už nikdy. A preto chvíľka hudby. Čo ti načisto preskočilo? Veď sa skoro udupali. Já nechápu, proč tějí všichni tak mermo moci jet do Kútov. Domov! A nezabudni vrátit uniformu! Ba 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 brem. Ba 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 brem. Ako vidím, fasovali ste nové uniformy. Když to nemám všechno okolo, se mi zdá šedé a nudné. A když si šlehnu, přestávám se kontrolovat. A prečo sa chceš kontrolovat? Chceš byť ako tí ostatní? To je predsa fajn, že máme svoj vlastný svet, nie? Ale potřebujeme to stále častěji. Bojím se o nás, Dej. Nezáleží predsa na tom, ako dlho tu budeme. Ale aby sme žili naplno, vieš? Je to už druhý flek za půl roku, no. Ze kterého mě vykopli. Z čeho budeme žít v tom našem vlastním světě? Neboj, bubáky vždy boli. Aj budú. My nebudeme. Mám kšeft. Jeden bývalý spolužiak chce logo pre svoju novú firmu. Vždy odo mňa opisoval matiku. Rýchlo zbohatlík. No a čo? A keď bude najhoršie, tak namalujem nejaké tie zátišia s jeleňmi. Wow. To na jarmoko letí. Ozaj, ja pre teba mám tiež nový job. Ten Fassinger z lisovne hľadá niekoho k váhe. Hovoril síce o nejakej starej babe, ale keď mu poviem, že si sirota, možno dojmem. A zoberie ťa na dobré slova. Aspoň nebude musieť kradnúť, keď tam budeš ty, nie? Já za to přece nemůžu, že se na mě táta vykašlal. Aj tak si tě nezaslouží. To já mám takovou dceru, jako si ty. Každý den by som jej namaloval jeden obrázok, aby věděla, kolko obrázků je už na světě. Poslouchej, tatínku, já být malá, tak se těch tvých obrázků bojím. Vždy ty maluješ samé zrůdy. No a kdo mi stojí jako model? Manekýna z domu hrůzy? No! Bude mi smutno za Drezinou. Ti chlapi byli fajn. Na nic si nehráli. Věděli, že nemají co ztratit. Iba k svoje okovy. Nesed na tom, Leninovi. Začínaš mať nějaké lavicové názory. Ozaj, vieš, prečo mal Lenin holú hlavu? Prosňáku! Vzpomínáš, Denny? U téhle melodie jsme se poprvé milovali. Bál jsem se, že zomíráš. A víš, že až pri tebe jsem pochopil, prečo tomu Francúzi hovoria malá smrť.
Možná jsme Denny měli u té malé smrti zůstat. Když se sjedeme, je mi fajn, ale zároveň mám pocit, že jsme v předsíni té velké smrti. Pojď, zatančíme si. Chci lítat. Vezmi mě pod svá křídla. Milé kolegyně, vážení kolegovia, dovolte, aby som medzi nami poprvý raz privítal renomovaného francúzského dirigenta, pána Chrisa de Garnet. Monsieur de Garnet láskavo prijal naše pozvanie, aby s našim telesom naštudoval Verdiho Requiem. Maestro de Garnet je pôvodom z Moravy, a tak si budete spolu určitě rozumět. I když hudba nepotřebuje slova, ale cit. Jak říkal můj učitel, profesor Kaloč, hudba je jako řeka. A dirigent a orchestr jsou dva břehy. Čím jsou si ty břehy blíže, tím je proud bystřejší. Já děkuji panu řediteli za milé přivítání. Děkuji. Děkuji. A nevím, jak vy, ale já bych se pustil do práce. Trochu šetří. Tak to si na nové auto nezarobím. Vrať flašky a budeš mít i na Mercedes. Sotinka. Ja som platený od fúry. No tak čo je? Kde sa flákaš? Mala si sa lepšie učiť. Prepáč. Keď sa ti to nepáči. Prepáč. Tá krava sa zase niekde fláka. Už mi lezie krkom. Posadím sem nejakú starú anču, ako som pôvodne myslel. Tu už nesvrbí a ešte ti aj navarí. Tieto mladé žaby nevedia, čo vlastne chcú. A ešte sú aj oduté, ak sa im netrafíš do nálady. Zuza! Zuza! Zuza? Ale, ale... Dennyho Mona Lisa si myslí, že sme tu dajaký feťácky brloch! Vypadni, ty kripel! Ja ti dám, že sirota.
Keby si aj nejakých rodičov mala, tak ťa vyrazia z domu. Takých ako ty by mali strieľať na námestí ako také choré svine. Dostaneme nahoru. To je až také velké? Ty jsi říkal, že chceš velké. Jo, jo, říkal. Tak si nevymýšlej. Ať si nevymýšlej. Ty pozri. Oh, milovník zvěra. Nech, no, pojď ty, ty neště. Hej, starec. Nebude toto lepšie? Pomoc! Pomoc! Zlodeji! Zlodeji! Ukradli mi psíka! Give me 5. Give me 4. Give me 3. Give me 2. Give me 1. Ale nechala si tu poriadny bordel. Chcela som to vyhodiť. Ale keď tam bola tá fotka, vravím si, možno bude niekomu chýbať. Ďakujem. A to kolo, doopravdy si ho môžeme vzít? To vieš, že áno. Ale mi sľub, že ak tu ešte raz zabudneš tú krabičku, budú v nej cukríky. Sľubujú. Počkaj. Pomalšie. Ja. Tak to je paráda. Tomu sa hovorí koleso šťastia. No poď. Trochu. Pozor. Potlaš trochu ešte. Nechceš to radšej namalovať? Nie. To koleso musí byť práve. A ostatné pozorky nakreslím, ako ich lámu v drevených kolesách. No poď. Ježiš, to je blbec. No, vidíš ho? Urob psovi dobre, ošti ti nohu. Mne sa chce. No, počkaj! No, poď. Život je pes, čo? Ale keď si ochočíš, je to najlepší priateľ človeka. Kamuša.
kedy konečne prestane s tým svinstvom. Veď zo dňa na deň odchádzaš. Pomaly ti striekačka bude prednejšia ako všetko, čo si doteraz milovala. To sa s tým vážne nedá prestať. Přestat? Nikdy si nebyl tam, kde já. Jsi jako ti psi, kteří marně čekají, až je někdo vysvobodí z klece. Ale já už nečekám. Ani o nic neprosím. Já si za svou svobodu radši zaplatím. Pozri se na seba. Jsi bledá jako smrť. Vrát mi to! Vrát mi to, slyšíš? No pozbieraj si to. No pozbieraj si to. Tvoj život patrí Bohu. A iba on má právo vziať si ho späť. Ja som sa na tenhle svet neprosila. A Bůh? Ten už na mne dávno zapomnel. Slyšela jsem, že tady máte volnou klec. No ale... V minulém životě jsem byla puma. No ale my už žádnou volnou klietku nemáme. Tvůj pach. Ty jsi byl taky šelma. Tygr? Myslíte? Ty můj tygříku, až odbije půlnoc, přijdu si pro tebe. Au! Vysíte mi už za tri dávky. Stačilo. Nie som banka, aby som vám dával na úver. Ale Denny už dlouho nic neprodal a ja... V tej štrotovni ťa bola aj tak škoda. Nevyzeráš zle. Si sexy.
Možno by som pre teba našiel lepší job. Namiešam ti niečo tvrdšie, to ťa odviaže. Ja nejsem na prodej. Všetko. Všetko je na predaj. Naša malá princezna ešte nezažila abstiačik. Dúfal som, že aspoň ty si normálny. Moralizuješ presne ako ty kreténi. Čo si myslíš, že keď žerú šaláty, každý deň si zahrajú tenis, tak sa dočkajú rajskej blaženosti. A čo tá tvoja rajská blaženosť? Veď ty si obyčajný zbabelec. Keď si nepichneš, tak si zo všetkého dosratý. A ešte si do toho namúčil aj Suzy, taká dobrá baba. A za chvíľu z nej bude troska. Ty si troska. Celá tá vaša skurvená civilizácia je troska. My sme aspoň na tých pár chvíľ sami sebou. Ale čo vy? Čo? Všetko len prestierate. Ešte aj pri kefovačke myslíte na daňové priznanie. Ničota. Všade len sama ničota. Ja som ho do ničoho nenamočil. Nevedeli sme, čo so životom. Stretli sme sa na polceste. Na polceste? Kam? Vieš čo, vyser sa na nás. Dobre? Keci. Same keci. A vôbec, čo si o sebe myslíš ty? Spasiteľ všetkých psov. Že keď zachrániš každý deň aspoň jedného, tak sa dostaneš do neba? Ale ja ti kašlem na také nebo, ktoré iba zazásluji. Prečo mi potom pomáhaš? Čo ja viem? Keď ti psi majú také smutné oči. Ako Suzan. Na. Čapi, potrebujem nejaké prachy. Dáš 3 kila. Ja na rozdiel od teba som čistý. Ani čuchnúť! Vraj si mu povedala, že sme s tým skoncovali! Zrazila si sa! Jediný palička, vieš, čo potrebujeme! Kurvo mu delať nebudu! Ale budeš! Nebudu! Budeš robiť všetko, čo ti prikáže! Rozumieš? Všetko! Ječi svinie, než on! To mi chceš prodať ako kus masa! To radši umžu! Ale ja si svoju smrť predstavujem inak! Okamžite pôjdeš za ním a na kolena ho poprosíš o odpustenie, rozumieš? Ak to nebude mať do hodiny, tak sa zblázním! Ale predtým ťa ešte zabijem. Ako potka. No poď. Poď si pro mě, když si svoji smrt představuješ jinak. Odlož to, nebo si ublížíš. Prosím tě, já jsem to tak nemyslel. Ukluň se.
Iba ho popros, aby nám počkal pár týždňov. S prachami. Kde bys myslel těch hovadin? Dělá radši něco užitečného. Tak to teď nemusíme trpět jako hladová zvířata. Chod, láska moja! Palička povedal, že musíš prísť ty osobne. Prečo bojuješ sama proti sebe? Tak chod, prosím ťa. Chod. Veď aj ty to potrebuješ. Tak ako ja. Celá sa trasieš. Chod. Tebou hrkne, ale šukať budeš ako divá mačka. Svedčí ti to. Musíš uznať, že mám výborný vkus. Dnes budeš mať úspech. Budeš nudit, můžeš nám míchat nějaký drink. Karkulka. Já jsem tvoje babička. Kulka. Kulka. Tady je vlk. Kulka. Thank you.
Buď sa predávkovala, alebo i niekto do toho namiešal nejaký šmejt. Také prípady tu máme skoro denne. Zatiaľ ju tu vedenú nemáme. Suzanne. Suzanne? Také meno by som si pamätala. Mali by ste to oznámiť jej rodičom. Ja ale neznám. Opíšte si jej adresu. Je mi jedno, čo jeste. Ale mali by to vedieť. Bože môj. Neplačte, mladý pánko. Veď to bola iba štetka. Z knihokom výkom. Čo ty tie? Salo. Krab, ktorý sa salúmi do kurvy, patrí do blázinca. Dalia. Co tady chcete? Měl jsem o tebe strach. Promiňte mi ten zkažený večer. Já nejsem žádný profík. Potřebovala jsem prachy. Asi už víte na co. To nic. Hlavně, že jsi z nejhoršího venku. Musíš s tím přestat. Příště by to mohlo skončit bez epiendu. Oh, jaká dojemná starostlivost klienta o kurvu. Vy asi často nelovíte baby, co? Potřebuješ vitamíny. Baby. Já se mluvám. Nechtěl jsem zneužít tvoji situace. Já jsem nevěděl, že... Že jsem feťačka, která potřebuje na drogu? Jestli jste tady kvůli výčitkám svědomí, tak jste na špatné adrese. Co se stalo, je moje věc. A vaše zbytečná starost. A vůbec dejte mi pokoj. Musí se léčit. Znám specialisty. Peníze mám. Dostaneš se z toho. Ještě máš šanci. Kašlou na vaše prachy. A na vaši šanci. Co si vůbec o sobě myslíte? Že jste lepší než já? Vždyť i vy žijete dva životy. Jeden, který se vám přihodil, a druhý, o jakém sníte. Ten druhý si sem tam kupujete. A doma pak hrajete směšné divadelko o věrném a starostlivém manželovi. A ty si svůj druhý život nekupuješ? Kupuju. Ale nikoho přitom neponižuju. Ale ponižuješ. Sebe. Včera to bylo poprvé. Nejde o to, co bylo včera, ale co bude zítra. Středa. Co jsem dlužná ty pomeranče? Ty... Ahoj. Neruším? Promiňte, tak. A čo je, čo sa tu váhaš? Potrebovala som niečo tvrdšieho. Susan, ľúbim ťa. Poďte. Máš? Máš? Neboj sa, mám. Počkaj.
koniec návštěv je čas na liek. Tak. Jak vidíš, můj osobní lékař mi předepsal změnu léčby. Paličku asi zabije. Co říkáš? Že toho paličku asi zabije. Ty počuva, to kupo, ten uhladěný panák, čo? Ten panák mi zachránil život. A ne. Jinak by som asi skapal od hladu. Víš, že jsem si ve tvém ramínku vyležela jamku? Pamatuješ na toho malého pejska, jak u nás spal? Ukradl mi moje místo. Když jsem ho chtěla dát pryč, skoro mě rafnu. Já tě taky rafnu, když mě dáš pryč. Strašně se bojí burky. Buďte vtedy s ní, prosím vás. Gina, a nezabudni, čo som ti povedal. Taniere dojedať, až keď páni dojedia. Zaštěkáš malou noční hudbu. Hav, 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 pokazí každou srandu. Takéto infantilné kraviny som kreslila v prvej ľudovej. V nejakom cirkuse Danny by si mal možno šancu. Choďte domov! Toto je útulok pre opustených psov a nie pre opustených narkomanov. Kazíte nám imidž. Aha, tak ty to děláš kvôli imidži. A ja som si myslela, že z lásky ke zvířatům. A nebo aspoň z lásky k čapim. Nechaj ich, Melita, tí dvaja majú zvieratá radšej ako sami seba. To si myslíš ty, aby sa ti náhodou nestalo, že predajú celý útulok aj s tebou. Za jednu dávku. Kráva! No tak, dievčatá. No tak, dievčatá. No tak. No tak. Poď. Iniciatívny blbec je horší než třídní nepřítel. I won't deny it, I'm a straight rider. You don't wanna fuck with me. Got the police fucking at me, but they can't do nothing to me. That's a vibe.
Připadám si jako na lodi. Teď zavřu oči a ty uděláš moře. Preplavčíka z najmenšej, ale za to z najkrajšej pláže na světě. Žádný problém. Ako malý chlapec som často so zavretými očami cestoval prstom po mape. A každé otvorenie znamenalo nové prekvapenie. Zvláštne. Táto posadlo sa mi vrátila, keď som stretol teba. A tak si cestujem prstičkom, prieskumníčkom, ruky šmátralky po mape tvojho tela. A bojím sa otvoriť oči. Lebo čo, keď je to všetko iba sen? A čím viac cestujem po tvojom tele, tým viac cítim, že si tá najkrajšia planéta v celom vesmíre. Bez tvé lásky, Denny, som jenom vyhaslá hviezda. Kde len môže byť ten zvonček? Trum-trum. Trum-trum. Kozičky, kozičky, otvorte. Prišiel ujo poštár. Mám pre vás telegram z nebíčka. A co nám Ježíšek píše? No tak Ježíško píše, že keď vás to tam dole prestane baviť, máte sa dať odviesť zlatou strelou do neba. Má pre vás odložený pár krídiel. Děkujeme, pane pošťák. A vzkažte Ježíškovi, že dokud mám Dennyho, tak mám nebe tu na zemi. Ozaj, už jsem ti povedal, čo je to bosk. No přece pusa. No ano, aj pusa. Ale bosk je vlastně klopkeně hore. Či je tole otvorené. Čo, ako si spokojný so svojím experimentom, čo? Na čo si je to vlastne dával? Keby to neprežila, neprežil by si to ani ty. Potrebovala sa trochu uvoľniť. Prvýkrát má každá trému. Čo po prvýkrát? Akú Ty šrino, zabijem ťa! Ty si s nej vážne chcel urobiť svoju kurvu! Povedala, že si jej prikázal, aby urobila všetko, čo budem chcieť. Lebo som nevedel, čo robím. To ty si ma k tomu dohnal. Doženiem ťa, k čomu budem chcieť. A dokonca budeš vedieť, čo robíš. Tuším, pošlem tvoje vlasy do Ameriky. Nebudeš mi veriť? Dnes som čítal, že tam majú laboratórium, kde podľa vlasov zistia, či náhodou neberieš drogy. Nechce sa mi totiž veriť, že človek pri zmysloch by mal toľko odvahy byť taký drzý ako ty pred chvíľou. Tak. A teraz choď pekne domov a poďakuj mladej, že to chcela odšukať aj za teba. Poznám aj takých, ktorí milujú chlapské riťky a platia ešte viac. Takže bacha. Ak nezoženieš prachy, si na rade, Ježko. A pekne si to užite.
Teda ako si to mohla urobiť? Čo si nevidela, v akom som bol stave? A v jakém stavu som byla ja? Na to si nemyslela. Kurva! Zatímco ty si tady maloval ty svoje obrázky, tak mě si vyhnal prodávat mé tělo, aby nám zase bylo dobře. Proč si vybíjíš zlost vždycky na mě, když ti něco nevyjde? Tu facku si měl dát radši sobě. Chcel jsem. Šmykla se mi ruka. Už jsem ti viackrát povedal, aby si mi neliezla do rany, keď jsem zlý. A co tak ještě pás cudnosti? Rytíři. Nedopustím, aby si sa stala jeho štetkou. Odteraz za tým hadom chodím iba ja. Patríš iba mne? Rozumieš? Iba mne. Patrím jenom tobie. Jenom tobie. A po tobie už jenom smrti. Nie, to nie. So smrťou ti chcem byť neverný prvý a... Dobrý večer, synček. Ty si asi zabudol, že mám ľahký spánok. Ahoj, mami. Prepáč, ja... Prečo si peniaze nevypýtaš? Veď vieš, že si vždy nejaké odložím z penzie na bok. Pre prípad, že by... Mami, mne sa už nechce vymýšľať, že tie prachy potrebujem na farby a plátno. Ne, ty aj tak dobre vieš, na čo ich potrebujem, nie? Postavím na kávu. Nie, mama, ja... Prepáč, mama. Odpusť mi, prosím. Ja neviem, čo s tým. Úplne čo. Pane Bože. Ty tomu rozumieš? Keby to neurobil Danny, dám ti po papulia. Ty teda dokážeš človeka utišiť. Promiň, malinký, ale ja im rozumiem. V decáku sme taky všichni strašne žárlili na toho, koho si vychovatelka vzala k sobě. Všichni jsme se chtěli přitulit. Ale co naděláš, když je na světě míň náručí než opuštěných dušiček? Bojím se o vás, ale pomoc vám nevím. Tí, čo fandia tomuto útulku, mají do svojich vlastných problémov. A novodobí zbohatlíci zatiaľ necítia potrebu kupovať si darmi, odpustky, záhriechy, pomocou ktorých zbohatli. Ešte tak na misky alebo módnu prehliadku by prachy dali. Lebo tam sa môžu predvázať. Ak zvieratkám, tak iba zajačikom z Playboya. Já vím, co si teď myslíš. Kdybychom ty prachy, které s Dannym každý den scháníme pro sebe, dali raději těmhle psům. Odpust, Čapi. Ale my už se nedokážeme vrátit zpátky. Ja sa na vás nehnevám.
Veď vy ste na tom horšie ako ty psi. Proč si nám je zlý? Pretože ťa mám rád. Ničemu nerozumíš. Suzy. Zalez do boudy. Ľahšie vyťahovali zo zubov. Ty si blbec. Poď, môj zlatý, poď. Som ťa s tým viezol do nemocnice. Ťa mi cestou na hotel normálne rozplakal. Pako. Ešte bol na mňa drzý. Musela si ho bohusky rozparádiť. Lebo bol do teba celý pav. Když prší, zmoklí psi vypadají, jako kdyby plakali. Čo s námi bude? Thank you.
Stop. Tato část to je zpráva o konci světa. Je v ní nejvíc bolesti. Půjdeme znova od 17. taktu. Ten nástup altu ve 32. taktu. Prosil bych jemněji. Znělo to už sice líp, ale pozor na ty tenory. Nejste spolu. Vyčistíme si to po přestávce. Doufám, že souhlasíte. Proč jste kvůli mě plakal? Suzan, já jsem... Já jsem tvůj otec. Prosím, odpusť mi dítě moje. Dítě moje mi může říkat jenom ulice. Ty ne. Jak jsi to mohl udělat? Proč se pro mě nevrátil? Umíš si vůbec představit, jaké jsem měla dětství? Byla jsem ve dvou rodinách a vždycky mě vrátili zpátky, protože jim vadilo, že v noci křičím ze sna a volám maminku. Ostatní děcka se mi posmívali, že to je ta, co má tátu, ale ten se na ní vykašlal, protože v noci křičí ze sna. Já... Nikdy ti neodpustím, rozumíš? Nikdy. Pochop to. Já už jsem měl svůj život. A kdybych se vrátil, ven by mě už nikdy nepustili. A v tom tvém životě se nenašlo ani kousíček místa pro mě? A já jsem tě před všem hájila, že jsi musel utéct, aby tě nezabili komunisti. Tuhle historku jsem si vlastně vymyslela kvůli sobě. Abych tě nemusela tak moc nenávidět. Kvůli ní mě nepřijali na vysokou školu, i když jsem měla na gymplu samé jedničky. Kdybych to býval věděl, tak... I kdyby ti ležel u nohou celý svět. Pro mě si obyčejná nula natáhnutá do fraku. Bylo mi 5, když mi umřela maminka a zůstal jsem jenom ty. Neměl jsi právo zbavit se mě jako prašivého psa. Víš, proč si píchám? Protože jsem neměla nikoho, kdo by mi dal přes hubu. A za tvoje prachy, které jsi mi milostivě každý měsíc posílal na panenky, jsem si kupovala drogy. Já ti zaplatím. Léčení ve Švýcarsku. Za pár měsíců si z toho venku. Všechno ti vynahradí. Všechno. Zapomeň, že existují ty hrdino mých vymyšlených dětských příběhů, protože já jsem vymyšlená vlastně. Já nejsem já. Já jsem jenom tvoje špatné svědomí, které si svlíkneš večer doma s touhle vestou. Já jsem jenom štětka, která se musela nafetovat, aby se nepozvracela, když bude s tebou souložit. Nemluv tak. A teď se vrať do té své hudby. A dej si záležet na té zprávě o konci světa. Pro mě ten konec začal, když mi bylo 5.
Jenom jim nic neříkej o bolesti. Ty nevíš, co to je. Radši půjdu. Nebo ti vyškrábu ty tvoje odporně soucitné oči, abys mě už nikdy neviděl. Rozumíš? Nikdy! S Bohem, Feist. Právě jste někomu zachránila život. Nechal tě frajer, čo? Něco takového. Vole, jako tě to mlátění odkrvilo. Jsi bledá jako stěna. Pojď, zhorím ti trochu polívky. Urobí ti dobré. Na jiné, když máš svoji babu. On si může čumit na koho chce. Je přece demokracia, nie? Promiň. Já jsem nevěděla, že jsi jeho matka. Jste rozložení jako pasinky. Prosím vás, zkoušíme to po 20. Tak jste filharmonie nebo orchestr vesnických učitelů? Prepáčte, majstro, ale keď je tu někdo rozložený, tak jste to vy. Dámy a páni, balíme. Počkejte, prosím, počkejte. Omlouvám se. Promiňte, ale mám problémy. Moje dcera je narkomanka. A Verdi o tom složí rekviem. Nemůžu poslouchat tuhle hudbu. Připomíná mi moji bolest a bezmocnost. Elle a plus besoin de toi que moi maintenant. J'aimerais bien de l'aider. Je sais pas comment m'en approcher. Elle est comme un animal blessé. Elle croit plus à personne. Elle croit que sa mère est une sainte. Je peux pas lui dire qu'elle a écarté les jambes à tout homme qui avait réussi de lever les sourcils comme Clark Gable. Qu'est-ce qu'il serait étonné, ce Gable, de savoir combien de successeurs il avait dans la chambre à coucher de Milushka. Je dois traîner sa mère dans la boue pour pouvoir me justifier. Catherine m'avait échangé. Je ne sais pas comment je vais vivre avec ce sentiment. Oh, mais tu ne penses de nouveau qu'à toi-même. Vas-y, va là-bas, fais-le. Pas seulement pour ma conscience, pour ta conscience, mais pour elle aussi. Je ne connais pas ta fille, mais je me sens tellement responsable envers elle. Oh mon
Dieu, mais pourquoi tu ne m'as pas dit pendant toutes ces années un enfant? Si nous avions notre propre enfant, alors je t'en aurais parlé un jour. Mais comme le médecin nous a annoncé à l'époque que... Que je suis stérile. Et tu as pensé que je pourrais être jalouse de Suzanne? Oh mon Dieu! Mais tu n'as jamais pensé qu'à ta musique. Il y a une chose que je te pardonnerai jamais. Suzanne aurait pu vivre avec nous pendant toutes ces années. Et j'aurais été tellement heureuse de pouvoir élever l'enfant de l'homme que j'aime, puisque j'ai pas pu avoir le mien. Tu sais pas, le premier vol est demain matin à 7h. Tu as des années à rattraper. Papa. Nikita je z tej ruskej trojky celkom rozhajcovaný. Choj! Se stejný ako oni! To už nejsi schopný prodat ani jediný obrázek! Vypadněte! Vás tady nechci ani vidět! Všichni! Som zvedavý, či mi zaplatíš ty, keď to na teba príde. A nebudeš mať ani na ovonenie. Denny, hej, žiadne hlúposti. Do večera musím mať tie fotky. Moji zákazníci nie sú zvyknutí čakať. Nemáš pri sebe aspoň pol gramu. Sľúbil si, že keď to nafotím, tak... Ja svoje sľuby splním. Ale splní aj ty. A dostaneš všetko, čo som ti sľúbil. Ale... Koniec zábavy. Ide sa do práce. Poďme! Nechce sa mi už žiť. Když bylo v děcáku malým dětem smutno, četla jsem jim pohádky. Ty jsi dnes tak smutný, Denny, až jsi z toho úplně malý. Pojď, přečtu ti rozprávku. A potom ty mě, místo maminky. Kde bylo, tam bylo. Bolo, čo nikde nebolo. Je tady. Jakoby nikdy neodešel. Už znám jeho tvář. Jeho nos. Jeho oči. Dej mi sílu na něho zapomenout.
tom sa dá urobiť balík. A nakoniec to nie je až taká nepríjemná práca. Vieš, čo ti ma trápi? Na čisté umenie dnes každý série. No ale na hotinky sú v kurze vždy. Stačí stlačiť spúšť. A okrem toho, také krásne, ako ich stvoril Pán Boh, ich aj tak nenamaľuješ. Aby som nezabudol, Chris de Garnet, zvláštne meno. Vraj tú tvoju učí na flautu. Inak pekná práca. Nemyslíš si, že si ma dojala? To, že si tak čestne rozdelila získané prachy medzi mojich psov a to svinstvo, to je síce úžasné. Ale to, že si založila a je mi jasné, že na veky reťazku od mami, tak to je to najposlednejšie, čo si mohla urobiť. Veď to bola jediná pamiatka, ktorú si na ňu mala. Dievča, dievča, máš chorú dušu. Najradšej by som ťa zavrel do klietky. Len sa bojím, že keby to na teba prišlo, tak by si mi pokúsala psov. Čapi! Nie je nejak zle. Neviem, či vo vašom prípade je to dobrá alebo zlá správa. Ale máte tu najkrajšiu diagnózu na svete. Budete mamičkou. Tak čo, si v tom? Jo. Čo? To je fajn. Aspoň s tým prestaneš. Thank you.
Suzanne. Dej mi pokoj. Suzanne, nasedni, prosím. Všechno ti vysvětlím. Suzanne, moc tě prosím, aspoň mě vyslyš. Odpusť mi, prosím. Suzanne. Qu'elle t'aimait toujours. Et si tu te laisses prendre, tu n'auras ce que tu mérites. Pourquoi la citais-tu? Pourtant, je... Parce qu'elle te ressemble. J'ai envie de la connaître. C'est d'être une fille chouette. Alors viens ici. Viens m'aider. Viens. Oh, je sais pas. Je sais pas encore. Qu'est-ce que je pourrais lui dire, moi bonjour, je suis la femme avec laquelle votre père vit depuis 20 ans, à qui il donne tout son amour, et un amour en fait qui vous appartient aussi. Oh non, je me sens comme une voleuse. Vypadni! Raději budu žít mezi psy, než abych se vrátila k tobě. A tohle, dej sežrat těm svým modelkám. Uzi. To bude radostného mékotu! Suzy! Suzy! Bože, jsem hele chuj. Si. Nevěděl jsem, co robím. A vůbec vy si představím nějakou otca, jako matku. Vím, Denny. Ale to byste s tím museli prestať. Ty prestaň! To mám celý život nosiť na tvári úsmev číslo 13 a tváriť sa, že je všetko OK. Všetci iba rečňa, ale nikto nikoho nepočúva. Niekoľko miliárd rečníkov, žiaľ nie sú diváci. Všetci sú hercami. Chodíme okolo seba ako okolo plastových pytlov so smetím. A vôbec, čo tu sedíš? Čo? Choď medzi pospolitý ľud a všímaj si tváre ľudí na ulici. Ich oči sú smutné, prázdne, vyhasnuté. Presne ako naše, keď nemáme tovar. Dnes si málo kto váži sám seba. A preto si málo kto váži tých ostatných. Citlivý človek má v tejto aréne bezcitnosti jedinú rolu. Vyznašiť ty v koži barana a iba čakať a čakať a čakať! Vy čestný, chápavý, nedaj Bože, obetavý, tak to už mám repertoáre, málo kto. A nestačí ti byť ani múdry, alebo nedaj Bože, trochu talentovaný, trochu viac, tak to už vôbec nie, lebo to sa neodpúšťa, za to sú kopance! Ľudstvo vládnu bezcitní a hlupáci. To pri zmysloch nemáš šancu prežiť, lebo potrebuješ žrať. Oni to dobre vedia. A preto ťa nútia deň čo deň predávať svoju dušu. Pazári stratených snov. Ale keď všetci slušní a citliví ľudia začnú slopať alebo fetovať, tak na tejto zemi zostanú iba tí druhí. Chudáci psi. O nich sa nebojím. Ja verím, že si raz príde pre nich malý princ a odniesie si ich na svoju planétu. Čo im mám povedať? Niečo pekné. Hav, hav.
Havo! Soráč, ale strašne ma sere ten tvoj dirigent. Čo s ním máš? Ten dirigent. Je môj otec. Čože? Co je to? Svinia. Ale ňom predsa nemáš žiadne právo. Prísť po 20 rokoch a povedať, prepáč, trošku som sa zdržal. Môžeme ísť ďalej. Ale... Svinia, Suzy. Ste vás stejní. Suzy. Myslíte jenom na sebe, ale jak je mne. Suzy. Je vám jedno. Je mi z vás zima. Suzy. Strašne sa bojím samoty. Bez teba som iba... kolotoč v opustenom Luna Parku. Točím sa. Točím na prázdno a... nikto nemá zo mňa radosť. I won't deny it, I'm a straight rider. You don't wanna fuck with me. Got the police busting at me. But they can't do nothing to me. Není Bůh ví co. Mám pocit, že pornofotky ti jdou v poslední době líp. Na čo, decko? Nestačíme si sami. To chceš kvôli nejakému zasranému bastardovi zmeniť celý náš život? A co když jo? To není žádný bastard. Má vlastní matku a vlastního otce stejné rasy. Ďakujem pekne za takú rasu, čo plodí samých debilo. A ty si z nich největší. Chceš, aby to decko malo taký život, ako si mala ty? Kým vyrastie, už dávno budeme strkať mince Cháronovi. Ale ja nechci umřít. Už nejsme sami, Denny. Zažili sme to, o čom sa tým ostatným ani len nesníva. My sa už nemáme kam vrátiť. Daj si to, decko, preč. Lebo ty sama ho zabiješ. Denny, přestaň. Bojím se tě.
Pojď pryč! Pusti ho. Benny! Pusti ho! Benny! Co ty chceš? Ha? A co vy chcete? Prosím, nezabíjej moje dítě. To ty si už dávno zabil! Jediná fotka, kterou s tebou mám. Ani na ní nejsi vidět. Celé ty roky jsem si tě jenom představovala. Myslela jsem, že jsi hezčí. Protože maminka byla krásná. Kde jsi vzal ten velký nos? No dovol. Velký nos je přece pro muže ozdobou. Ještě fajn, že jsem tu ozdobu po tobě nezdědila. Jinak bych tě proklínala ještě víc. Proč jste mi dali jméno Susan? Víš, já jsem od dětství miloval všecko, co bylo francouzské.
řeč, víno, hudba, Paříž. Cítil jsem, že to je země, kde chci žít. Kdybychom se nerozvedli s tvojí matkou, tak bychom tam určitě utekli všichni. No a tvoje jméno je vlastně symbolem naší touhy odejít. Jenom škoda, že jsi ten symbol zapomněl doma. Máš pěkné jméno. Chris de Carnet. To zní tak vznešeně. Dirigenti musí mít vznešená jména. Neboť sama hudba je vznešená. A jak jste k tomu jménu přišel, pane Voženilku? Voženil jsem se a bylo to. Katrin je ze staré francouzské rodiny. Katrin. Katrin je moje žena. Nevěděla o tobě. Je to všecko moje vina. Kdybych o tobě řekl, mohla by si už u nás dávno bydlet. Jenomže já se bál. Bál jsem se, že se jí to dotkne, že na tebe bude žárit. Protože sama nemůže mít děti. Přitom to všecko bylo úplně jinak. Katrin má pravdu. Já se skutečně v ženách nevyznám. Jsem přízemní člověk se vznešeným jménem. Já vím, že ten film se už nedá vrátit. Není aspoň možnost, abych opravil jeho závěr. Děvčátko, já tě mám moc rád. Já se taky pokusím tě mít ráda. Ale nevím, jestli to dokážu. Šli léčit. Aspoň to zkusme. Já to dítě chci, Denny. Nemůžu ho takhle zabíjet. Přestaň otravovat s tím děckom! To chceš přivést do tohto mizerného světa, který o chvíli zožere sám seba? Čemu chceš vlastně ponúknout, he? Vojny? Zomírajúce lesy a moria? Vyhnuté zvieratá, chorých ľudí, diktát peňazí? Agóniu, akékoľvek morálky a spravodlivosti. Alebo nedaj Bože nás dvoch? Veď sa na nás pozri, čo máme. Toluriť! Moje obrazy už dávno nikto nechce. Všetci sa ich boja. Lebo malujem ich zlé svedomie. Milujem tieto pouličné galérie. Tu sa na to musia dívať! Tak povedz, čo mu chceš dať? Naši lásku, Denny. Thank you.
láska. Mladá pani, keby ste aj potrat nechceli, tak by som vám ho dal príkazom. A to pod hrozbou paragrafu ublíženie na zdraví. Veď vy to dieťa už aj tak dávno zabíjate. Give me five, give me four, give me three, give me two, give me one, whop, a je to. Au. Určite si povedala Čapimu, aby nás pondelok prišiel vyslobodiť. Určite. Ale Čapi poslední dobou nejak zapomína. Nebudeš sa divať, když budu čúrať, že ne? Bože, ja blbec, na čo som sa dodal nahovoriť. Už aby bol pondelok. No! No! Kde máš ten rezervný kľúčik? Čo? Žádný nemám. Daj mi ho. Já jsem myslela, že chceš být čistý. Ovdo! Nechcem být čistý. Dám svoju dávku, nebo jinak doktor, nebo zúžený. Jinak ma neodomkneš, já ti odrápím ruku. Daj mi kľúč! Au! To bolí, au! No a čo? Na čo ti je ten prsi? Nám tak tu zohneš! Nemôžeš ma tu držať ako vo vezení! Držovo! Přepočené rozmazlené děcko, které vždycky dostalo, co chtělo. Au, teď se mu chudáčkovi děje křivda. Zapri se! Počkej! Počkej! Můj prstínek! Paňuš! Paňuš! Pojď! Nevěděl jsem, že jsi až tak žiarlivý. Netajím, že ja mám rád, keď mám svoje ovečky pekne pohromade. To bol určite tvoj nápad. Mohla si sa so mnou poradiť. Bol by som ti porozprával prípad istého môjho klienta, ktorý sa zamkol v byte s pancierovými dverami, kľúčik vyhodil von oknom. O niekoľko hodín liezol z 12. poschodia po hromozvode, ktorý, nebudete mi veriť, o 3. poschodia chýbal. Ako dobre, že aspoň ty máš čím zaplatiť. No poď. Dáme si pauzu. Mám návštěvu. Pozri, to je ta feťáčka. To je ona. Asi. Jsem rád, že jsi přišla. Chyběla jsi mi.
Potřebuji to. Chci se jít léčit. Dědečku. Vítám tě na svobodě, děvčátko. Promiň. Katrin si zařídila porod v Paříži. A potom můžeš s děťátkem samozřejmě bydlet u nás. Řekni Katrin, že jí moc děkuju, že je to od ní milé, ale nejdřív musím zjistit, co je s Dennym. Potom se rozhodnu. A rodit chci tady, blízko Dennyho. Nedovolím, aby ti zkazil život. Ale já ho miluju. Zabila jsi našu lásku! Stala si za jednou z těch poslušných král, čo na lůke nezbírají květy, nepozerají na nebo. Iba žeru a žeru, aby večer mohli podajit. Zničila si celý náš společný svět, si obyčajný vták v zlaté klietke. Všechno, Denny, jsem podstoupila pro naše dítě. Prosila jsem tě, aby si šel se mnou. To ty jsi zabil naši lásku. A co to je za lásku, která usíná a stává se smrtí. Čo mi to tu ponúkáš? Prestup z rýchlika do nudného osobného vlaku! Miluješ víc smrt než mě. Jsi jenom bosková figurína, která se bojí slunce. Vypadni! I won't deny it, I'm a straight rider. You don't wanna fuck with me. Got the police watching me, but they can't do nothing to me. Yeah.
Danny? Danny? Dorití. Danny. Joby. Joby. Ako vidím, v tom tvojom raji zrušili aj záchody. Fuj, že si serieš do gati. Joby. Prosím, povedz si, že... Že ju mám rád. Že bez nej nemôžem žiť. Suzanne, c'est pour toi, c'est un certain Chapi de Bratislava. Allez, viens, ma chérie, oui. Chut, allez. Suzy, prosím ťa pekne, okamžite príď. S Dennym je zlé. Je úplne na dne. Možno keď uvidí teba a malú... Chapi, řekni mu, že prijedu. Počkej mi, prosím tě, tady, tati. Tati? Tati si mi řekla poprvé od té doby, co jsme se znovu setkali. To mi jen tak vyklouzlo. Ještě si to nezasloužíš. Já doufám, že malá Suzanne ti bude říkat dědečku bez výčitek. A že jí dáš všechno to, co si okradla mě. Danny, jsi tady? Danny, Danny, prober se. Pojď. Pojď. Hav, hav. Přinesla jsem ti ukázat naše děťátko. Prebáč. V noci robí. Cez den naspávám. Podívej. Pluje na naší lodi.
dokáže milovať. Keď nás práve ona rozdelila, to ju poslal Boh alebo diabol. Je to dieťa našej lásky. Prišlo na svet, aby nás navždy spojilo. Nechaj. Skúsi mi, prosím, aspoň trochu rád. Máš dceru, jako já. Namaluj jí každý den jeden obrázek. Aby věděla, kolik obrázků je už na světě. Jsi nemocný, Danny. Když zůstanu s tebou, stáhneš mi zpátky do propasti. A ta nemá dno. Daj mi to! Ani nazývaj raj priepasťou! Ne, nedám ti to, Danny. Ve jménu naší lásky. Ve jménu všeho krásného, co jsme spolu prožili. Ve jménu mojí jamky ve tvém rameni. Ve jménu naší holčičky, která má tvůj úsměv a tvoje oči. Ve jménu. Danny, prosím tě, běž se léčit. Je to těžká cesta, ale já budu celou tu dobu s tebou. Danny, my nepatříme smrti, ale životu. Prosím tě. Prosím tě, daj mi to. Prosím tě. Nepotřebuješ tvoj soucit! Potřebuješ svoju dámku! Daj mi to, Susan! Prosím tě, Susan! Já tě milujem, rozumíš? Milujem tě! Potřebujem to, já to potřebujem! Daj mi to! Ty peštia! Já zaškrtím jako prašivou mačku! Pust to! Rozumíš? Pusti to! No tak! Prosím tě, pusti to! Daj mi to, prosím tě! No tak! Věděl jsem, že se pro něho vrátíš. No. Tak. Spíkaj. Spí. Tak. Chceš? Povím ti rozprávku. Kde bylo? Tam bylo?
blues and takes you down a place near the river. You can hear the boats go by, you can spend the night beside her, and you know that she's half crazy, but that's why you wanna be there. And she feeds you tea and oranges that come all the way from China. And just when you mean to tell her that you have no love to give her, then she gets you on her wavelength, and she lets the river answer that you've always been her lover. And you want to travel with her, and you want to travel blind, and you know that she will trust you, for you've touched her perfect body with your mind. And Jesus was a sailor when he walked upon the water, and he spent a long time watching from his lonely wooden tower. And when he knew for certain only drowning men could see him, he said, all men will be sailors then until the sea shall free them. But he himself was broken long before the sky would open. Forsaken, almost human, he sank beneath your wisdom like a stone. And you want to travel with him, and you want to travel blind, and trust him, for he's touched your perfect body with his mind. Now Suzanne takes your hand and she leads you to the river. She is wearing rags and feathers from the Salvation Army counter, and the sun pours down like honey, Our Lady of the Harbor. And she shows you where to look among the garbage and the flowers. There are heroes in the seaweed, there are children in the morning, they are leaning out for love, and they will lean that way forever while Suzanne holds the mirror. Travel with her, and you want to travel blind, and you know you can trust her, for she's touched your perfect body with her mind.